Čau lidi, já jsem Marek William a vítám u dalšího videa a dneska se zahráme, ano, slyšíte správně, PUBG, nebo vidíte, dneska se zahráme PUBG. Jo, je to neuvěřitelný, že já bych trade to hrál, jo, ale jo, napadlo mě to, tak proč ne, jo. Jinak, jakože mám to dneska stáhli, dneska je čtvrtek 6. jo. Takže jakoby nedivte se, že to neumím. Nebo tak. Ale nedá se tím, jsem ještě nebyl první. Že nevím proč, ale někdy pak najednou nemůžu střílet. Nestřílím a pak, nevím, pak nemůžu tu najednou střílet. Tak jo. Jo, dobrý. Teď, proč se mi to seká? Jako já vím, že natáčím, no. A že se mi to málem nestálo, ale stejně. Ježíš, kámo, to se hrozně seká. Já nevím, jestli ty mě, nebo i v tom tom, ale tak asi i v tom. Já podle mě musím natáčet na tamto bez zvuku, že jo? A to je na hovno to. Jelikož já se to vůbec nevyznám, ale ještě jsem třeba nebyl tady. No a jak poznám, že tam jsem, jako, to je tady to asi, ne? Já bych řekl, že to je, no tak schválně poletíme dolů a uvidíme, kde jsem. Hele, tam jsou nějaký baráky, tak já skáču tam. Tak vezmeme si padák. Já vím, že je to moc to vysoko asi, ale prostě já tu dám takhle vysoko, abych měl čas se rozmyslet, kam chci a takhle. O, tak tady jsem dopad úplně kámo hezky k tomu. Doufám, že tady nebude. A, pistol. Ale já chci tu, kamo, já chci tu brokovnicu. Tak, a je dole. No, kam jdeš? Tak. Někdo po mně střílí, ale pust mě dovnitř. Aha, tak tady je úplný nic. Kámo? Jste úplně špatný. Jako já. Jo, tady nějaký auto, ne? Nebo jenom má nějak, někdo má zbraň nějakou dobrou, jako. Tady nechci tady tu. Tam tak tam hele, není u to garáž. Tak ho zastřelé. Kámo, toč mě nechce zabít. Kámo, on jak tu tíká, jak se, to úplně hrozně špatně hraje, kámo, to je úplně hrozný. To
No jak to, že jo? Bo to není garáž? Astinet? No hele, dopad jsem někde tam, jak jsem... Hele. Mám nějakýho nahatýho týpečka, očividně bez zbraní, co utíká. Kámo, to se tak debilně to... Neutíkej! Počkej, já ještě zasáhnu! Kámo, stačí ho zasáhnout. A hezky do trenek! Tak vystřel! Já chci střílet! Už nemám náboje totiž. Tak ho stref? Tak ho stref, ne? Kámo, proč já nemůžu vystřelit? Kámo, proč nemůžu vystřelit? Já chci střílet. Ha. A je dole, frajer. A baráček. To je ten byl asi teda ty cenu, ale tak. Kde kdo? Jako zatím nestřílí mě, ale někdo tady střílí. Tady je nějaký chlápek. Ha. Počkej, on neumřel. Ochu, já jsem bez nábojů. Jak, co mám dělat? Ty jsem bez nábojů. Teďka nevím, co mám dělat, když jsem bez nábojů. Já jdu pryč. Čau, Borku. Tady jsem byl, že jo, v tom baráku. Já jako nevím, jestli to mám třeba získat v těch domech, nebo to. Já jdu tam někam. Jako teď to je celkem nahovno, já se pak zeptám bráchy, on to jako... To jinak zítra asi video v 8.30 nevyjde, ale vyjde v 9.30 nebo v 10, jo, ale... Ne, nebo asi. Jo, barák. Jako rád bych sprintoval. To je možná sprintu, jo, ale... Tady mám... Těsnej sprint, jo, ale... Ty už asi nebudu chodit zbraně, hochu.
Já to chci nasednout, proč to ono z toho nejde? Na hovno. Aby tě, že já tady nevidím, kolik je hráčů. Chuj, tady už nebudu zbraň prostě, že jo? Já mám 3 zbraně, ucho. Tady už ale... Tady mám ještě náboje. Hello. Pane, proto zbraně. Let's go. Hello. Let's go. What? Enemies ahead. Já se připojila s ním na nějakého creepla, vole. Halo? What the fuck, já nevím. I'm in my mom's car, boom, boom. To je rusák nějakej zase. A je dole, frajer. Dobrý je dole. Herman! Rychy! Drž hubu. Your score. Shut up. English. Zbraň na nějaký ven, ty debile. Já mám tady... Mám tady zbraň a nemůžu ji vzít, nevím proč. Jo, lidi, nevím, co teď tam modrá ta kravina. Mara? Mara? Kámo, jak se to dá vypnout? Já jsem se připojil na nějakého random, vole, rusáka, nebo... English? Ale nějaký debil. Taky ven, ne? Tak ven tu zbraň, bro. To mohl bych, kámo, jako... Můžu to zbraň nějak vyhodit, nebo tak něco? Kile 4, Alive 51. Tady je jako ještě 51 lidí, nebo... Ne, to je vozítka, ne? A budu do něj moc se sednout. Yeah, yes, nice, jedem. Ne, já to...
Jedem. Jedeme jak tady. Takže žádný brzdění, vole. Mě někdo zrazil, vole. Kreten. Já byl nějaký kreten, vole. Tak mě sestřel, vole. Kde střílí? Ten debil. Já jsem v zóně. To je on? Ne, nebo ne? Haló? Enemies ahead. Ty dýte. Tady jako nechci volat lícat, vole, tady. No, výborně, oni mě strefili, to je zázrak. Exit. Se mějte hezky a čau.